Koronavirová krize sice je hlavním tématem našich informací z médií, ale samozřejmě souvisejícím tématem je také ekonomika. Jaká je pozice ekonomické žurnalistiky? V čem se liší ta tuzemská třeba od té zahraniční? A nejsou právě témata, která jsou spjatá s naší ekonomickou budoucností, přece jenom tak trochu na druhé koleji, jak se říká? I o tom budu mluvit s komentátorem, publicistou a také autorem knihy o pandemii Petrem Holubem. Dobrý den. Dobrý den. Do jaké míry koronavirová krize opravdu opanovala takřka celý mediální svět? Tak z pohledu ekonomických novinářů to bylo vlastně dost nečekané, protože zpravodajství o ekonomických událostech vždycky patřilo, řekněme, k té prominentní části mediálního světa, ale teď opravdu bylo dost brutálně potlačeno. Veškeré zprávy, veškeré analýzy vlastně pocházely z takového mezisvěta mezi zdravotnictvím a politikou a o ekonomiku se najednou vůbec nikdo nezajímal. Dokonce mnozí novináři, kteří dříve o ekonomice psali, usoudili, že opravdu ekonomika není dost důležitá, protože když jde o zachování biologického života, tak ekonomický rozměr života není důležitý. Takže pro mnohé z nás to byl docela značný šok. Pokud se podíváme na tuzemská média a zahraniční, která vy sledujete, je to totožná situace? Také zahraniční média se dostala, pokud jde o ekonomiku, do značné defenzívy. Výjimkou byly snad specializované listy, které opravdu se čistě drží ekonomiky, jako je třeba Handelsblatt v Německu a do značné míry Financial Times v Anglii. Ale v tom ten rozdíl mezi Čechy a zahraničím není velký. Ten rozdíl je možná v tom, že ekonomičtí novináři, ať už v Americe nebo v Německu, se přece jen tak lehce nevzdali, protože vytušili příležitost, která třeba se zatím nemůže realizovat, ale určitě se bude realizovat v nejbližších měsících a letech, že totiž zažíváme neobyčejnou ekonomickou krizi, u které se těžko hledá srovnání, možná nejlépe při velké depresi z 30. let minulého století. A my teď můžeme sice bez velkého zájmu veřejnosti, tak přesto popisovat, jak společnost zažívá tento propad, se kterým vlastně málo kdo z těch, kdo ještě žijí, má nějakou zkušenost. Co je pro ekonomickou žurnalistiku podle vašeho názoru teď tím hlavním tématem, které bychom měli i v souvislosti se záplavou jiných témat zdravotních a podobně mít na paměti? Tak ekonomika teď může sehrát velice pozitivní roli v tom zpravodajském celku a tedy i v životě společnosti, protože ta zdravotnická témata se především týkají toho nebezpečí, se kterým se teď potýkáme, jako kdyby náš život sestával jenom z toho, že musíme zabránit tomu nejhoršímu. Tento motiv se často objevuje také v ekonomických článcích v Česku, například zcela bez výjimky, protože se může také donekonečna popisovat, jak se ekonomika hroutí, co jí ještě hrozí, jaké sektory jsou úplně vyřízené, jak dlouho se budeme z té současné krize dostávat. To samozřejmě je možné, ale je tady ještě jiná perspektiva a to je, když to tak řeknu, plánování budoucích perspektiv. Právě na ekonomické rovině se může vymýšlet, jak ten současný stav, tedy ten současný ekonomický stav, je možné překonat, jaké kroky udělat, abychom se dostali nějak k té lepší budoucnosti. Ono to je vidět třeba na tom, když člověk srovná různé záchranné balíčky, které se dělají v různých zemích na světě velmi podobně, tak jeden ten typ balíčku, tam jde opravdu o záchranu
o překonání těch nejhorších škod, o pomoc těm nejhůře zasaženým částem populace nebo částem ekonomiky. To je to velice dobře známe z Česka. A potom je ovšem další rozměr, a to jsou takzvané rozvojové balíčky. Teď jedním takovým rozvojovým balíčkem například přišel americký prezident Joe Biden. On dělá největší investice v dějinách Spojených států amerických, které jsou srovnatelné právě s New Dealem z času Velké deprese, který dal Franklin Delano Roosevelt. A právě v těchto plánech, tam jde především o mohutné investice do infrastruktury, do obnovitelných zdrojů, do technologií. Tam je možné si představovat, že ten svět není úplně ztracen a že tady existuje perspektiva, kterou můžeme nějakým způsobem začít naplňovat a vlastně ji můžeme začít naplňovat už právě teď, nemusíme se jenom sedět doma a bát se toho, co přijde. Takže to si myslím, že je teď silný motiv ve světových ekonomických médiích a doufám, že brzy se to odrazí nějak i v České republice, ať už v ekonomických článcích nebo v politických plánech. Do jaké míry se domníváte, že v rámci toho, že nemáme jaksi ekonomickou budoucnost prostřednictvím ekonomických témat v mediálním světě a slyšíme na straně jedné, ministryně Schillerová konstatuje, kdy za pár měsíců v červnu končí v podstatě finance ve státní kase, narůstající schodek. Minister zdravotnictví Blatný nám sdělí, že na konci roku končí zdravotní rezervy zdravotních pojišťoven. Do jaké míry se domníváte, že jsou to vlastně sice ekonomické či informace z veřejné sféry, ale neplní tu roli vlastně té budoucnosti? Tak na tom se vlastně projevuje zkouška vyspělosti české společnosti. Ono vlastně není nic tak moc těžkého popisovat, že ekonomicky jsme ve velmi obtížné situaci, že se budeme mít ještě hůř a vlastně detailně vysvětlit, co se děje, co nám hrozí. I to je vlastně určitá pozitivní práce a je dobré třeba i to, když paní ministryně Schillerová varuje před tím, co se může stát s rozpočtem. Ale už samozřejmě ona nepřipojuje, co by s tím rozpočtem mohla udělat, aby nedopadl tak špatně, jak to vypadá v těch současných prognózách. Naštěstí, a asi je to opravdu naštěstí, máme na podzim volby a vlastně musíme vyžadovat, tím myslím my jako veřejnost, musíme vyžadovat po politicích, po politických stranách, aby ve svých programech jasně nastínili, jak chtějí Českou republiku přiblížit nějaké lepší budoucnosti, než jenom té, že budeme přežívat a zachraňovat to, co se dá. Samozřejmě musíme chtít i vysvětlení, jakým způsobem se zachrání rozpočet, jestli nebude třeba zvyšovat daně a jaké daně bude třeba zvyšovat, ale zároveň musíme chtít po politicích nějaký rozvojový program. Je jasné, že v Česku ten tlak nebude nikdy tak velký jako v Americe, protože Češi nakonec mohou čekat na to, co právě udělá Amerika, případně Německo, a my už se s tím nějakým způsobem svezem. Ale minimálně je to test vyspělosti české společnosti, která může nakonec si najít sama svůj vlastní program a nečekat na to, co nám nařídí například z Berlína. Ekonomická žurnalistika je v takové nejenom v této situaci v takové trochu obtížné roli, poněvadž přece jenom máme informace, kde se točí částky milionů, stovek milionů, miliard, už jsme dokonce v bilionech, ale obvykle si lidé umějí představit pouze svou vlastní mzdu. Jaký je vlastně recept, aby více se zajímali o ekonomiku, tedy tu přesahující, řekněme, jejich domácnost a zároveň ovlivňující jejich život a život dětí? A kde je ta hranice toho, kdy zase média říkají, no ono to naše čtenáře, diváky, posluchače tak moc nezajímá. Jaká by z toho byla cesta ven, abychom se dívali pozitivně? Tak samozřejmě ta cesta
spočívá v tom, že novinář má důvěru ke svým čtenářům nebo ke svým posluchačům, protože ve chvíli, kdy si začne myslet, že oni jsou hloupí a musí se jim to vysvětlovat příliš jednoduše, tak potom to ztrácí na významu a na kvalitě to, co říká. Samozřejmě je možné používat nějaká přirovnání, třeba státního rozpočtu k rodinnému rozpočtu. Je možné dělat zjednodušená historická srovnání, to je mimochodem velice zajímavá disciplína, kterou dokážou používat zvláště ve Spojených státech novináři naprosto perfektně. Ale vždycky je třeba počítat s tím, že nakonec ten posluchač nebo čtenář si něco pod tím něco dokáže představit pod tím, když se řekne miliarda nebo bilion. Všichni víme, že to je popravdě řečeno takový symbol. Nikdo jsme tak velké peníze nikdy neměli a pokud říkáme, že by se měli někam přesunout, tak tím opravdu myslíme jenom něco abstraktního. Ale všichni tuší, že když se vláda zadluží během jednoho roku 500 milionem korun, že to opravdu je něco, co zasahuje do budoucnosti našich dětí a že bychom to měli brát opravdu mimořádně vážně jako problém, který musíme vyřešit. A já jsem přesvědčen a mám i zkušenosti s tím, že pro čtenáře či posluchače to je naprosto srozumitelné. Kniha Pandemie. Proč Petr Holub, ekonomický, politický komentátor, ale také publicista, napsal tuto knihu, která byla vydána? Tak podobně jako ostatní jsem se začal zajímat i o to, co tady vtrhlo do sféry celé společnosti naprosto neočekávaně na počátku roku. Mě tam vlastně ten první motiv úplně napadl, když jsem viděl, jak se začíná vracet ten způsob zpravodajství, který jsme zažili už u prasečí chřipky. To bylo, myslím, v roce 2005-2006. A tehdy jakoby všechna média chtěla vydělávat na tom, že budou co nejvíce strašit populaci. Tak jsem si říkal, no to snad není možné, ono se bude dít něco stejného. Ze začátku to bylo stejné, posléze to bylo ještě horší a člověk vlastně už trochu přestával rozlišovat mezi realitou a těmi panickými zprávami, kterých byla plná média. Proto to bylo možná víc osobní, nebo to nějak souviselo celkově s pozicí novináře, jsem začal analyzovat ta čísla, která jsme měli, trochu jsem se snažil zorientovat ve studiích různých virologů, samozřejmě zahraničních, protože v Česku jsou takřka žádní nejsou. A chtěl jsem tedy napsat takovou kroniku, která by připomněla, co jsme zažili a jak vlastně ta naše reakce na pandemii byla přehnaná. A je tedy pravda, že jsem tu svou kroniku skončil v létě, takže se týkala vlastně jen první vlny a náznaků toho, co by mohlo přijít na podzim. Ale myslím si, že nakonec ta kniha bude užitečná, protože k tomu, co jsme zažili v těchto letech a měsících, se určitě budeme dlouho vracet a záznam z té doby je nepochybně cenný, alespoň tedy z mého pohledu. Rozhodně bych na tom, co jsem tam napsal, nic nezměnil, což tedy popravdě řečeno není tak těžké, protože když člověk píše kroniku, tak se víceméně drží fakta, do nějakých velkých interpretací nejde. Tak já nám všem přeji, aby ta kronika nemusela mít nekonečný počet dílů, byť ještě možná ta druhá či třetí vlna za to zaznamenání stojí. Já moc děkuji Petru Holubovi, přeji mu pevné zdraví a těším se na další setkání, alespoň na dálku, ale také samozřejmě v lepších časech ve studiu. Děkuji pěkně. Děkuju, těšilo mě.